přátelé, dovolte mi, abych krátce promluvil za nás hudebníky a přátelé naší pravěcké Ježiši. Během naší včerejší zkoušky na dnešní koncert jsem si uvědomil, že se jistě v jindřištině původním slovu dozvíte řadu informací o nás hudebnících. Ale její rozená skromnost jí nedovolí hovořit o sobě, na tož se pochválit. Návštěvníci koncertu často neznají zákulisí příprav a zkoušek a nemají možnost si tedy uvědomit pracnost a obětavost některých nedoceněných spolupracovníků. Jak i dnes můžete v programu číst, klavírní doprovod po celý koncert zajišťuje Jindra Jendová. Zatímco tzv. Sola jsou odbyta jednotlivými výstupy, Jindřiška jako klavíristka z Poria vůbec neodejde. Podařilo se nám to až díky zařazení dechového tria, kde klavír nehraje. A tím si může alespoň Jindřiška na chvilku během jednou či dvakrát učit. Solisté hrozně řečeno slíznou smetanou a klavíristovi přijde občas někdo poděkovat. Bohužel jsme nevěděli, jakou jinou formou poděkování Jindřice za roky spolupráce zvolit, než opět uspořádáním koncertu. Jeho učebna, spíše pánská pracovna, byla vybavena tmavým nábytkem, tmavým psacím stolem a na pravé stěně učebny byla vystavena tabla s fotografiemi a texty o úspěšných žácích klarinetové třídy. Tam jsem Jindřišku našel. Tehdy ještě mluvil. Byla zde vystavena společně s klarinetistou Miroslavem Šejnou. Stali se právě laureáty vítězi soutěže komorních souborů v Duškově soutěži na Bernáce. Když budeš cvičit, taky můžeš nějaký úspěch získat a taky zde pak budeš vysat. Motivoval mě pan učitel Zákostelec. A tak jsem cvičil a pak taky vysal. Po letech jsme se s Jindřiškou setkali a já jsem si ji vyznal z dětského obdivu k jejímu pamětnímu úspěchu, k jejím pamětním úspěchům a požádal jsem jim spolupráci. Musím říci, že díky její obětavosti a pracovitosti jsme dokázali připravit natočení 12 solových koncertů pro fagot s orchestrem. Byla mi nejen vzadnou korepetitorkou, ale i rádcem. Řadu detailů při studiu skladeb jsem korigoval díky jejímu citlivému a pozornému vnímání hudby. Za to jim byl velký. Věřím, že podobné zážitky z naší jednou mají i moji kolegové a také žáci základní umělecké školy, pro které tady byla dlouhé roky nezištnou a obětavou dvorní hlavní provazečku. Také díky ní škola získala v národních soutěžích řadu ocenění. Děkuji vám za pozornost. Thank you.
Thank you.